Ahoj, já vás zdravím. Dneska bych vám chtěla ukázat něco, co už možná znáte, nebo jste o tom slyšeli. A to je vlastně nutriční koktejl od NutriPlus. Já mám dvě čokolády a tady mám vanilku. To mám úplně novou, dostala jsem ji jako dárek za bridge program a ještě jsem ji neotevřela. A jelikož bych ji chtěla strašně vyzkoušet, tak jsem si říkala, že ji otevřu přímo s váma. A co na to potřebujeme? Koktejl, shaker a mléko nebo vodu. Ředíme to mlékem nebo vodou, a to z toho důvodu, že si můžeme ušetřit kalorie, anebo prostě přidáme na chutě. Když budete ředit vodou, tak dáme 4 odměrky, a když budete ředit mlékem, tak dáme pouze 2 odměrky. Pokud dáváte vodu, dává se 200 ml, pokud dáváte mléko, tak se dává 250. Samozřejmě, kdo bude chtít, může si naředit víc, já to mám radši, když říkám víc toho mléka, že není to takové kašovité. Tak já si to nachystám, tak dám si shaker a já si dávám 300 ml. Tak, mlíčko by tam bylo. Jo, vanilka. Vidíte, ještě neotevřená. Tak, jsem pak na ní zvědavá, protože ta čokoláda mi prostě chutná a vždycky, když jsem měla jakýkoliv prostě proteiňák, tak jsi si brávala prostě vanilku nebo čokoládu a nebo ještě ten lidskový oříšek. A tak jsem právě zvědavá na tady tohleto. Tak, a odměrku máme zahrabanou, nevadí. Voní to dobře. Já abyste viděli. Tak dávám 2 odměrky. Pořádně to zašejkujem. Ono je důležité to hodně protřepat, protože tam bývají ještě takové kousky vlastně, kde je kdyby ta chuť té vanilky. Jo, je to i v té čokoládě, takže ono se to musí prostě pořádně rozpustit, jo, takže pak ještě musíte s ním pořádně zatřepat. Tak, jsme to měli mít. Já vám ukážu tuto malou se konzistenci. Jo, je to prostě vanilkové mléko. Jo, voní to úplně po vanilce. Jo, ani jsem nečekala, že bude tak dobré. Takže za mě čokoláda a vanilka prostě tam vedou. Někdo, kdo má rád banán, jahodu, co mám mě tady svítit do očí, tak klidně můžete vyzkoušet. Pokud se nepletu, tak tuším na e-shopu máme vzorečky, takže můžete klidně si zakoupit vzorečky a můžete vlastně ochutnat. Jeden vzoreček vlastně je ta dávka. Dále také máme vlastně na e-shopu naše shakery, takže když si k tomu koupíte ještě shaker, tak to máte úplně top sladěné. Co se týče tady těch koktejlů, tak doporučuju. Opravdu nemají žádný jojo efekt, užívám to už prostě nějakou dobu. Dělám to nenasilnou formou, to znamená, že prostě snažím se to nějak jako pravidelně dodržovat, ale protože chci snížit hmotnost samozřejmě, ale jako dělám to opravdu nenasilně, to znamená, pokud prostě jeden den vynechám, nic se neděje, jo, samozřejmě nejím se normálně, ale pokud prostě mám někdy takový ten pocit, jako my ženské to známe, že jsme prostě nafouklé, oteklé, jo, a teď prostě bojíme se podívat i na vodu, aby jsme nepřibrali, jo, tak většinou si třeba jdu a udělám si ten jeden shaker vlastně a nahradím tímto klasické jídlo, ale není to brané tak, že prostě to budete užívat každý den, vlastně po celý den, jakože tím opravdu budete nahrazovat každé jídlo. To opravdu ne, to nedělejte, jednak byste z toho stejně za chvilku měli hlad a za druhé vlastně to tělo na to není zvyklé, že byste prostě přijímali pouze jenom takovou stravu. Jo, takže tímto byste si možná spíše víc uškodili, než kdybyste si prostě zhodili pár kilo nějakou lepší cestou. Samozřejmě také můžete využívat po silovém tréninku, po kardio tréninku jako na doplnění živin. Jo, máte to vlastně, řekla bych, že je to prostě jak klasický proteinový koktejl, jo, protože obsahuje opravdu hodně bílkovin, takže já to prostě beru jako takový proteiňák.
Takže i když jdete třeba z fitka nebo jdete prostě cvičit, tak určitě po cvičení doporučuju. Prostě, ale tam už bych dávala pozor, tam už bych dávala vodu, ne mlíko. Kdo by chtěl ochutnat naše vzorečky, tak já hodím odkaz přímo pod video, kde si to můžete klidně prohlídnout a můžete si objednat.